Před několika lety jsem si zamluvil plavbu na pěkné poštovní lodi Independence, kapitán Hardy, která mne měla dopravit Charleston v Jižní Karolíně do New Yorku. V případě příznivého počasí jsme měli vyplout 15. června. Odebral jsem se 14. na loď, abych si ještě cosi uspořádal ve své kajutě. Zjistil jsem, že budu mít hodně spolucestujících a že je mezi nimi větší počet dam, než bývá obvykle. V seznamu bylo i několik mých známých a velice jsem se zaradoval, když jsem tam zahlédl jméno mladého malíře, pana Cornela Wyatta, k němuž jsem choval velice přátelské city. Studovali jsme spolu na univerzitě v Kay a často jsme se tam stýkali. Měl letoru, jakou mívají géniové. Směsice nedůtklivosti, přecitlivělosti a nadšení. Tyto vlastnosti se u něho pojily s vřelou, opravdovou upřímností, jakou jsem v životě u nikoho nepoznal. Všiml jsem si, že navštívenka s jeho jménem visí na dveřích 3 kajut. A když jsem si znovu prohlédl seznam, zjistil jsem, že si rezervoval cestu pro sebe, svou ženu a 2 své sestry. Kajuty byly celkem prostorné a v každé byla 2 lůžka, jedno nad druhým. Ta byla sice úzká, víc než jedna osoba se na lůžko nevešla, přesto jsem ale nechápal, proč přítel objednal 3 kabiny pro 4 lidi. Byl jsem tedy v takovém vrtkavém rozpoložení mysli, v jakém se člověk přehnaně zajímá o kdejakou hloupost. S pocitem studu doznávám, že mi ta nadpočetná kajuta vrtala hlavou a pouštěl jsem se do všelijakých nepřístojných a ne zrovna slušných dohadů. Nic mi potom samozřejmě nebylo. Přesto jsem se však s umíněností sobě vlastní pokoušel záhadu rozluštit. Posléze jsem došel k závěru, který mě udivil svou jednoduchostí. Ta kajuta je přece pro služebnou, řekl jsem si. Jsem to ale hlupák, že jsem na něco tak očividného nepřišel dřív. Pak jsem se znovu vrátil k seznamu, z něhož jsem však jasně vyčetl, že se společností žádná služebná cestovat nebude. Třeba, že původně si ji v skutku chtěli vzít sebou, neboť slova. A služebná tam byla nejprve napsána a potom přeškrtnuta. Inu, nejspíš nějaké speciální zavazadlo, usoudil jsem nyní. Věc, kterou nechce převážet s ostatním nákladem v podpalubí, kterou chce mít pořád na očích. A už to mám, je to nějaký obraz. A to obraz, o kterém se dohadoval s tím italským židem Nikolinem. Tenhle nápad mě upokojil a načas jsem svou zvědavost zaplašil. Obě Wyattovy sestry jsem velmi dobře znal. Byly to milé a chytré dívky. S jeho manželkou jsem se dosud nesetkal. Wyatt se oženil teprve nedávno. Často však o ní přede mnou nadšeně, jak už měl v povaze, hovořil. Líčil ji jako ženu nevšedně krásnou, duchaplnou, zkrátka dokonalou. Byl jsem proto velmi dychtivý tu dámu poznat. Toho dne, kdy jsem vstoupil na loď, 14., měl se na ní dostavit, jak mi sdělil kapitán, i Wyatt se svou společností. A já jsem tedy setrval na palubě o hodinu déle, než jsem zamýšlel, v naději, že budu mladé paní představen. Dočkal jsem se však jenom omluvy. Paní Wyattová se dnes necítí zvlášť dobře a raději přijde na loď až zítra, krátce před vyplutím. Na zítří, když už jsem byl na cestě z hotelu k přístavišti, potkal jsem kapitána Hardyho a ten mi oznámil, že vzhledem k jistým nepředvídaným okolnostem, pitomá, ale pohodlná fráze, nemůže Independence,
jak prý se domnívá, ještě den nebo dva vyplout a prý mi vzkáže, jakmile bude všecko náležitě připraveno. Bylo mi to divné. Foukal totiž ostrý jižní větřík, protože si však ty okolnosti nechával pro sebe. I když jsem je z něho všemožně páčil, nezbývalo mi, než se vrátit domů a nějak se vyrovnat se svou netrpělivostí. Očekávaný vzkaz od kapitána dal na sebe čekat téměř týden. Jakmile však přišel, okamžitě jsem se odebral na loď. Na palubě bylo živo a rušno. Jak už bývá, než loď rozvine plachty. Wyattovi dorazili asi 10 minut po mém příchodu. Dvě sestry, manželka a umělec, který měl tentokrát zase jeden ze svých návalů nedůtklivosti. Byl jsem však na takové nálady příliš zvyklý, aby mi doopravdy vadili. Své ženě mě ani nepředstavil. Přenechal tuto zdvořilost chtě nechtě své sestře Marianě, líbezné a inteligentní dívce, která nás několika stručnými slovy seznámila. Paní Wyattová měla přes obličej hustý závoj a když jej odhrnula, aby obětovala mou úklonu, byl jsem, přiznám, nejvíc ohromen. Byl by však nepochybně úžasl ještě víc, kdybych byl předtím slepě uvěřil nadšeným chválám, které můj přítel, umělec, pěl na půvaby své ženy. Dlouholetá zkušenost nedostatečně poučila o tom, jak snadno se dá tento muž unést čistě ideálními představami, jakmile začnou hovořit na téma krásy. Buď jak buď, musím říci, že paní Wyattová byla rozhodně nehezká žena. Nebyla snad vysloveně šeredná, ale daleko k tomu, myslím, neměla. Byla však s vybraným vkusem oblečená a také jsem nepochyboval o tom, že upoutala mého přítele trvalejšími půvaby intelektu a povahy. Prohodila jen několik slov a ihned s panem Wyattem odešla do své kajuty. Znovu mne posedla dřívější zvědavost. Služebnou tedy neměli. To bylo nesporné. Rozhlížel jsem se proto po speciálním zavazadle. Ještě chvíli jsme s odjezdem otáleli a pak se na přístavní hrázi objevil povoz s podlouhlou bednou zborového dřeva. Na nic jiného se zřejmě nečekalo. Po jejím naložením jsme ihned vyrazili. Brzy jsme nechali za sebou pobřežní mělčiny a vypluli na širé moře. Ta bedna, jak jsem se zmýlil, byla podlouhlá. Měřila asi 1,80 m na déle a kolem 70 cm na šíř. Sledoval jsem ji pozorně a nerad se mýlím. Její tvar mi připadal nápadný a sotva jsem ji spatřil, byl jsem přesvědčen o správnosti svého dohadu. Dospěl jsem, vzpomínáte-li si, k závěru, že můj přítel, který byl výtvarným znalcem, si ve zvláštním zavazadle poveze bez pochyby nějaké obrazy nebo aspoň obraz. Věděl jsem totiž, že už několik týdnů vyjednává s Nikolinem. A teď tu byla bedna tak vyhraněného tvaru, že nemohla obsahovat podle mých dohadů nic jiného, než kopii Leonardovy poslední večeře, kopii vytvořenou florenským malířem Rubenem mladším, kopii, o níž jsem navíc věděl, že je majetkem Nikolinovým. Pokládal jsem tudíž svou domněnku za nepochybnou jistotu a spokojeně jsem se pochechtával při pomýšlení, jak jsem důvtipný. Bylo to poprvé, kdy přede mnou Wyatt, pokud jsem věděl, utajil nějaký počin ve svém výtvarném oboru. Ale tentokrát mě chtěl zřejmě přelstít a propašovat mi přímo před nosem vzácný obraz do New Yorku. Spoléhal na to, že o tom nemám nejmenší tušení.
Umínil jsem si, že ho proto, jak se patří, pozlobím. Jedna věc mě však nemálo rozladila. Bednu nedopravili do třetí nadbytečné kajuty. Složili k Vajetovi a tam také zůstala, třeba že zabírala v místnosti téměř celou podlahu a nepochybně umělci a jeho ženě velmi překážela. Muselo jim to být nepříjemné i proto, že barva či dehet, kterého bylo použito k nápisu na víku, vydával silný, protivný a mému nosu odporný zápach. Velká, roztažená písmena oznamovala. Paní Adeline Curtisová, Albany, New York. Zavazadlo P. Cornela Wyatta. Neklopit. Přepravujte opatrně. No. Bylo mi sice známo, že paní Adeline Curtisová je umělcovou tchýní, ale viděl jsem v celém tom nápisu mystifikaci, vymyšlenou výhradně pro mě. Samozřejmě jsem nepochyboval o tom, že se bedna a její obsah nedostane nikdy dále na sever, než je ateliér mého nerudného přítele v Chambersově ulici v New Yorku. První 3-4 dny jsme měli pěkné počasí, třeba že jsme pluli přímo proti větru. Jakmile jsme ztratili z dohledu pobřeží, vítr se obrátil a dul teď od severu. Cestující byli pochopitelně ve výborné náladě a náchylní k družnosti. To ovšem nemohu tvrdit o Wyattovi a jeho sestrách. Ti se chovali vůči ostatní společnosti upjatě a musím říci, nezdvořile. Wyattovo chování mi ani tolik nevadilo. Byl sice zasmušilejší než jindy, byl doopravdy nevrlý, ale u něho jsem byl na všelijaké vrtochy připraven. Pro sestry jsem ovšem nenacházel omluvu. Valnou část plavby vůbec nevycházely ze svých kajut a třeba, že jsem je několikrát naléhavě prosil. Rozhodně odmítali stýkat se s kýmkoliv na palubě. Paní Wyattová byla mnohem družnější. Byla totiž hovorná a tato vlastnost se na moři náramně vítá. Téměř se všemi dámami se velmi důvěrně zblížila a k mému nemalému údivu jevila naprosto jednoznačný sklon koketovat s pány. Všechny nás skvěle bavila. Říkám, bavila, ale jsem na rozpacích, jak toto označení ozřejmit. Popravdě řečeno, brzy jsem si všiml, že se lidé mnohem více smějí paní Wyattové, než s paní Wyattovou. Pánové o ní mluvili zdrženlivě, ale dámy o ní zanedlouho prohlašovali, že je to takové dobrosrdečné stvoření, zjev dosti nezajímavý, naprosto nevzdělaná a rozhodně vulgární. Nikdo nechápal, jak se dal Wyatt do takového sňatku vlákat. Všeobecně se soudilo, že se oženil pro peníze. Já jsem však věděl, že tento výklad je naprosto nesmyslný. Wyatt mi totiž řekl, že mu věnem nepřinesla ani dolar a na příjem z jiných zdrojů nemá nejmenší vyhlídky. Vzal jsem si ji z lásky, řekl mi, jen a jen z lásky, a ona je víc než hodna mé lásky. Když jsem si připomněl tato jeho slova, zamák jsem tomu nerozuměl. Je možné, že se pomátl? Co jiného si mám o něm myslet? Člověk tak zjemnělý, tak vzdělaný, tak vybíravý. Člověk, který tak pronikavě odhadoval každou nedokonalost a tak nadšeně oceňoval krásu. Připouštím, že jeho měla ta dáma podle všeho velice ráda. Zvlášť v jeho nepřítomnosti to dávala najevo. Byla až směšná, jak neustále opakovala všechno, co její milovaný manžel, pan Wyatt, pronesl. Slovíčko manžel měla věčně, abych se vyjádřil jejím delikátním obratem, na špičce jazyka.
Přitom ovšem nikomu na lodi neuniklo, že manžel se jí nepokrytě vyhýbá, že se zavírá sám ve své kajutě, kde vlastně tráví veškerý čas a ponechává své ženě naprostou volnost bavit se, jak umí, se všemi hosty lodního salonu. Z toho, co jsem viděl a slyšel, jsem nakonec usoudil, že umělce cosi, ať už to byl nevysvětlitelný rozmar osudu nebo snad záchvat neskrotné podivínské vášně, vehnalo do svazku s tvorem zcela pod jeho úrovní a že se teď dostavila přirozená reakce. Náhlý a naprostý odpor. Z hlouby duše jsem ho litoval. Avšak nemohl jsem mu přesto tak docela odpustit, že byl tak nezdílný v případě obrazu poslední večeře. A to se mu nechtěl zůstat dlužen. Jednoho dne si vyšel na palubu a já, jak už jsem měl ve zvyku, jsem ho uchopil pod paží a přiměl ho k malé procházce. Avšak jeho sklíčenost za daných poměrů mi nepřipadala tak nepřirozená, se zřejmě nedala ničím zaplašit. Mluvil málo, a to mrzutě a se zjevným přemáháním. Když jsem se pokusil zavtipkovat, ústa se mu křivěla nepodařeným úsměvem. Chudák Vajet. Při pomýšlení na jeho ženu jsem se podivil, že vůbec sebere odvahu budit i zdání veselosti. Konečně jsem se odhodlal tnout do živého. Usmyslel jsem si, že začnu zastřenými náznaky či narážkami na podlouhlou bednu. Prostě mu dám nenápadně nasrozuměnou, že jsem tak docela nenaletěl, že jsem se nestal obětí jeho žertovné mystifikace. Má první poznámka měla zapůsobit jako palba skryté baterie. Prohodil jsem cosi o podivném tvaru té bedny, přitom jsem se významně usmál, mrkl a mírně ho ukazovákem dloubl do žeber. Můj neškodný šprým měl na Vajeta takový účinek, že se byl v tu ránu přesvědčen, že zešílel. Zprvu na mne zíral, jako by nebyl s to pochopit škádlivý smysl mé poznámky. Když se ale zdálo, že jeho mozkové závity začínají vnímat, oč jde, jeho oči, jako by mu právě tak znenáhla, začaly vylézat z důlku. Potom silně zrudl, pak zas příšerně zbledl a pak, jako by ho náramně pobavilo, co jsem naznačil, propukl v rychlý, nevázaný smích, který k mému ohromení dobrých 10 minut neutuchal, ba naopak, ještě sílil a mohutněl. Nakonec se Vajet zhroutil a těžce dopadl na palubu. Když jsem přiskočil, abych ho zvedl, byl podle všech příznaků mrtev. Přivolal jsem pomoc a jen s velkou námahou jsme ho přivedli k sobě. Když se probral, mluvil chvíli naprosto nesouvisle. Později jsme mu pustili žilou a uložili ho na lůžko. Druhý den ráno mu už bylo docela dobře, aspoň pokud šlo o jeho tělesný stav. Jeho duševní zdraví bylo samozřejmě napováženo. Kapitán mi doporučil, abych se mu dokonce raději vyhýbal. Zřejmě sdílel můj názor na Vajetovo šílenství, ale radil, abych se o tom nikomu na lodi nezmiňoval. Krátce po tomto Vajetově záchvatu se událo několik příhod, které ještě vystupňovaly zvědavost, již už jsem byl tak dost posedlý. Vylíčím jednu z nich. Byl jsem nervózní a uklidňoval jsem se přemírou silného zeleného čaje. V noci jsem pak špatně spal. 2 noci jsem vlastně ani kloudně nezahmouřil oko. Dveře mé kajuty, ostatně dveře všech jednolůžkových kajut, vedly do salonu či do jídelny.
Wyattovi tři místnosti byly v zadním prostoru, který byl od salonu předělen posunovacími dveřmi, které ani na noc nikdo nezamykal. Poněvadž jsme téměř ustavičně pluli proti větru a ten foukal dosti zostra, loď se často velmi silně nakláněla k závětrné straně a kdykoliv se vychýlila vpravo, posunovací dveře se otevřely a zůstaly v této poloze, neboť se nikdo neobtěžoval vstát a zavřít je. Když byly v tu dobu otevřeny i dveře mé kajuty, a byly otevřeny stále, protože bylo vedro, mohl jsem ze svého lůžka vidět docela zřetelně do zadního kabinového prostoru, a to právě na dveře kajut pana Wyatta. Nuže, za oněch dvou nocí, když jsem byl vzhůru, nebyly to noci po sobě následující, jsem jasně viděl paní Wyattovou, jak pokaždé kolem 11. hodiny opatrně opouští Wyattovu kajotu a zapadá do té třetí. Tam zůstávala až do svítání a vrátila se k manželovi teprve na jeho výzvu. Ti dva žili v podstatě odloučeně. To bylo nesporné. Pomýšleli patrně na trvalý rozchod. Proto ty oddělené kabiny. A tak jsem si konec konců vysvětlil i záhadu nadbytečné kajuty. Byla tu ještě jedna okolnost, která mne silně zaujala. V oněch dvou bezesných nocích jsem si z Wyattovy místnosti, sotva, že jeho žena zmizela za dveřmi prázdné kajuty, zaslechl jakési podezřelé, opatrné, tlumené ťukání. Chvíli jsem soustředěně naslouchal a pak mi světlo. Vyložil jsem si jednoznačně původ těch zvuků. Wyatt páčil drátem a kladívkem podlouhlou bednu. Kladívko patrně obalil do nějaké měkké, vlněné nebo bavlněné látky a tak údery tlumil a otupoval. Měl jsem dojem, že přesně rozeznávám, kdy odklopuje víko a že bych byl mohl určit, kdy je sněl úplně a kdy je položil na dolní lůžko. To jsem například poznal podle několikerého příznačného klepnutí, jak víko zavadilo o dřevěné hrany lodního lůžka, kam se je snažil obezřetně složit. Na podlaze totiž neměl dost místa. Pak nastalo mrtvé ticho a téměř do svítání jsem ani za první, ani za druhé noci už nic nezaslechl. Hledaže by stálo za zmínku jakési tichonké sténání či vzlikání, tak zdušené, že bylo sotva slyšitelné. Je ovšem možné, že tento zvuk byl pouhým výplodem mé fantazie. Chci říci, že mi to připadalo jako sténání či vzlikání, ale ve skutečnosti to nic takového nebylo. Spíš myslím, že mi jen tak hučilo v uších. Pan Wyatt bez pochyby popouštěl jen uzdu svému oblíbenému koníčku a rozplýval se zase jednou v uměleckém zanícení. Otevřel podlouhlou bednu, aby popásl oči na výtvarném pokladu, který v ní skrýval. Při tomto počínání neměl však důvod sténat. A proto opakuji, že to byl jen rozmar mé obraznosti, rozjitřené dobrým zeleným čajem kapitána Hardyho. Krátce před rozedněním po obě zmíněné noci jsem zřetelně slyšel, jak pan Wyatt pokládá víko zpátky na bednu a obaleným kladívkem zatlouká hřebíčky do jejich původních otvorů. Jakmile s tím skončil, vyšel úplně oblečený ze své kajuty a přistoupil k sousedním dveřím, aby přivolal paní Wyattovou. Byli jsme 7 dní na moři a právě jsme obeplouvali mis Hatteras, když se od jeho západu přihnal nesmírně silný vítr. Do jisté míry jsme na takový nápor byli připraveni, neboť počasí už delší čas hrozilo zvraty.
pod palubou i nad palubou bylo všechno v pohotovosti. A když se vítr trvale vzmáhal, nastavili jsme vratiplachtu a přední nad košovou obě na dvakrát zkasané. Takto opatření pluli jsme celkem bezpečně dalších 48 hodin. Loď se v mnoha ohledech osvědčila jako skvělé námořní plavidlo a skoro vůbec nenabírala vodu. Avšak po dvou dnech se vítr změnil v uragán. Na dobro rozcupoval zadní plachtu a vrhl nás do brázdy mezi vlnami, takže se přes nás v rychlém sledu převalilo několik mohutných přívalů. Tato nehoda nás stála tři muže, kteří byli smeteni i s kuchyňskou kabinou a brlením předního levoboku do moře. Sotva jsme se trochu zpamatovali. Rozervala se na cáry přední nadkošová plachta. Vytáhli jsme tedy, jak se za bouře dělává, plachtu stěhovou a s tou jsme pak několik hodin docela vyrovnaně zdolávali nápor vichřice. Ta však běsnila dál a nebylo vyhlídky, že by se chtěla utišit. Ukázalo se, že stěžňové zápory nejsou dost odolné proti silnému tlaku, kterému byly vystaveny. A třetího dne, asi v 5 hodin odpoledne, se náš křížový stožár po náhlém prudkém výkyvu lodi zhroutil na palubu. Asi hodinu jsme se ho snažili zbavit. Loď se příliš kymácela. A než se nám to podařilo, přišel na záď lodní tesař oznámit, že v dolním prostoru je na 4 stopy vody. K dovršení svízelného postavení jsme zjistili, že pumpy jsou ucpány a téměř k nepotřebě. Nastal všeobecný zmatek. Lidé propadali zoufalství. Pokusili jsme se ulehčit lodi aspoň tím, že jsme přes palubu vyhazovali veškerý náklad, k němuž jsme pronikli, a porazili jsme zbývající 2 stožáry. Avšak pumpy jsme spravit nedokázali a trhlina se stále zvětšovala a vody vůči hledě přibývalo. Při západu slunce vichr citelně ochabl a protože se zmírnilo vlnobití, nevzdávali jsme se zcela naděje, že se zachráníme v člunech. V 8 hodin večer se mraky v návětří protrhly a pousmálo se na nás štěstí v podobě úplňku, který nám svým světlem pomohl zvednout skleslou náladu. Po neuvěřitelné námaze se posléze podařilo spustit celkem bez nehody velký záchranný člun a vtěsnat do něho všechny členy posádky s většinou cestujících. Tato skupina ihned odrazila a po značných útrapách se jí třetího dne po ztroskotání lodi podařilo bezpečně přistát v zátoce Ocracoke. 14 pasažérů spolu s kapitánem zůstalo na palubě, odhodláno svěřit svůj osud malému člunu na zádi. Vysadili jsme jej bez nesnází, třeba že při dopadu na hladinu se jen zázrakem do něho nenahrnula voda. Nalodil se do něho kapitán a jeho žena, pan Wyatt se svou společností, jeden mexický důstojník se ženou a 4 dětmi a já a můj černošský sluha. Mohli jsme vzít sebou jenom naprosto nezbytnou výstroj, nějaké potraviny a z šatstva jen tolik, co jsme navlékli na sebe. Pro nic jiného na člunu nebylo místo. Nikoho ani nenapadlo zachraňovat něco dalšího. Proto nás všechny pochopitelně ohromilo, když pan Wyatt, sotva jsme urazili několik sáhů od lodi, vystoupil na zadní sedátko člunu a klidně žádal kapitána Hardyho, abychom se vrátili a naložili nastojte podlouhlou bednu. Posaďte se, pane Wyatte, odvětil kapitán dosti stroze. Jestli nebudete pokojně sedět, převrhnete člun, voda sahá k samému okraji. Bednu, k
křičel pan Wyatt a zůstával stát. Bednu, povídám. Kapitáne Hardy, to mi nesmíte odepřít. Nepřitížím vám. Vždyť skoro nic neváží. Vůbec nic. Při vaší rodné matce, pro lásku nebeskou, při vaší víře v naší záchranu vás zapřísahám. Vraťme se pro tu bednu. Chvilku se zdálo, že se kapitán dává zvyklat umělcovými úpěnlivými prosbami. Tak se ale ovládl a opět klidně a stroze řekl. Jste šílený, pane Wyatte. Nemohu se s vámi zdržovat, posaďte se. Povídám, posaďte se, nebo převrhnete člun. Počkat, zadržte ho, chyťte ho, chce skočit. Já to věděl, už je ve vodě. Při těchto kapitánových slovech pan Wyatte opravdu vyskočil z člunu a protože jsme byli dosud v závětří vraku, podařilo se mu, byl to téměř nadlidský výkon, zachytit se kotevního lana, které viselo z přídi. V mžiku se vyšvihl na palubu a pádil zběsile do kajuty. Mezitím nás vlnobití zaneslo k zádi lodi zcela mimo závětří, takže jsme byli opět vydáni na pospas ohromným vlnám, jež se nepřátelsky vzdouvali. Všemožně jsme se snažili přirazit blíž k lodi, avšak naše bárka byla jako peříčko unášené dechem uragánu. Na první pohled nám bylo jasné, že osud nešťastného umělce je spečetěn. Jak jsme se od vraku rychle vzdalovali, zahlédli jsme ještě šílence, jinak ho nazývat nelze, jak se vynořuje na schůdkách a na bedrech vleče podlouhlou bednu. Jeho síla se nám v té chvíli zdála gigantická. Pak jsme sledovali s němým úžasem, jak několikrát chvatně omotává třícoulové lano nejprve kolem bedny, pak kolem svého těla. A v zápětí jsme viděli, jak tělo i bedna padají do moře a v něm okamžitě a navždycky mizí. Chvíli jsme truchlivě otáleli u vesel, oči strnule upřené na osudné místo. Konečně jsme vypluli dál. Rozhostilo se ticho, které hodinu nikdo nepřerušil. Pak jsem si troufl nadhodit otázku. Všiml jste si, kapitáne, jak rychle se potopili? To je opravdu zarážející, nemyslíte? Když jsem ho viděl, jak se připoutává k bedně a vrhá se s ní do moře, přece jen jsem, přiznávám, zadoufal, že se zachrání. Ovšem, že se potopili, odpověděl kapitán. Musel jít ke dnu jako olovo, ale brzy se zase vyplaví, ne ovšem dřív, než se rozpustí sůl. Sůl? Vykřikl jsem tiše. Řekl kapitán a ukázal na ženu a sestry utonulého. Pohovoříme si o tom při nějaké vhodnější příležitosti. Zakusili jsme mnohé a vyvázli jsme jen o vlásek. Ale štěstí se nad námi i nad našimi druhy ve velkém záchranném člunu smilovalo. Po čtyřech dnech těžkých útrap jsme víc mrtví než živí přistáli na nízkém pobřeží poblíž ostrova Roanoke. Tam jsme týden zůstali. Dobrodruzi, kteří těží z opuštěných vraků, na nás příliš nedotírali. A pak jsme mohli pokračovat v cestě do New Yorku. Asi měsíc po ztroskotání Independence jsem se na Broadwayi potkal náhodou s kapitánem Hardym. Náš hovor se samozřejmě stočil na neštěstí a zvláště na smutný osud chudáka Wyatta. Tak jsem se dozvěděl následující podrobnosti. Přítel si zamluvil plavbu pro sebe, manželku, jeho dvě sestry a služebnou. Jeho manželka byla opravdu, jak se o ní mluvilo,
neobyčejně půvabná a kultivovaná žena. Ráno 14. června, v den, kdy jsem poprvé zašel na loď, dáma z nenadání onemocněla a zemřela. Mladý manžel šílel žalem. Nemohl však z naprosto nevyhnutelných důvodů odložit cestu do New Yorku. Bylo nezbytné dopravit mrtvé tělo milované ženy k její matce, avšak obecně rozšířený předsudek mu bránil provést to veřejně. 9/10 cestujících by raději opustilo loď, než by se zúčastnilo plavby s mrtvolou na palubě. Kapitán Hardy vyřešil toto dilema tak, že nechal tělo nejprve částečně nabalzámovat, pak uložit s velkým množstvím soli do bedny přiměřených rozměrů a tu potom, jako zboží, přepravit na palubu. O smrti paní Wyattové se mělo pomlčet, a protože vešlo ve známost, že pan Wyatt zamluvil kajutu na lodi i pro svou ženu, bylo nutné, aby paní Wyattovou někdo po dobu plavby představoval. K této roli celkem snadno přemluvili služebnou ze stulé paní. Třetí kajutu, zamluvenou pro toto děvče ještě za života choti, teď prostě neodřekli. Spala v ní každou noc nepravá paní Wyattová. Ve dne však zosobňovala podle svých nejlepších schopností svou paní, kterou, jak bylo předem pečlivě zjištěno, nikdo z cestujících neznal. Svůj omyl, nikterak nepřirozený, přičítám své příliš lehkomyslné, příliš zvídavé a příliš živelné povaze. Ale poslední dobou spím v noci jen zřídka kdy klidně. Zjevuje se mi jistá tvář. Nemohu ji zaplašit. A slýchám hysterický smích, který mi bude znít v uších, co budu živ.